Další Freebox nás vezme do války, ale také na futuristické závody. Vše samozřejmě zdarma. Partnerem pořadu Freebox je Xiaomi Czech a model Xiaomi Redmi 5 Plus s velkou baterií pro hráče. Nastal čas války, pilote. Tak sedni do válečného mecha a šup do boje. Je vlastně jedno, proti komu se bojuje. War Robots je především zábavná online střílečka, ve které jednak soupeříte s dalšími hráči v aréně, ale také vylepšujete svého robota. Právě možnost upravit si zbraně nebo vybavení hře přidává bonusové body. Po chvilce hraní si tak snadno sami upravíte herní styl, aby vám přesně padnul do ruky. Řekněme si to na rovinu. Tato hra svou vizuální inspiraci hledá v populárním Tronovi a mě to teda v žádném případě nevadí. Usednete tak za stylovou futuristickou motorku a vyrazíte rušnou ulicí velkoměsta vpřed. Jednak se musíte vyhýbat překážkám, ale do cesty se vám postaví i další závodníci. Nakonec bojujete i proti času. Přesně 32 sekund máte na to, abyste se dostali k další bráně. Tento titul je tak frustrující. Snažíte se v něm lézt po horách a jen projití tutoriálu vám dá zabrat. Ovládání totiž není vůbec snadné, ale o to více návyková záležitost to je. Přesnými úchopy, přehmaty a skoky se snažíte dostat výš a výš, ale celou dobu tak nějak tušíte, že pád je neodvratný. Dejte hře na začátku šanci a odmění se vám. Tato hra je tak trochu retro. Závodní trať totiž staví podle vašich vlastních písniček a to je něco, co jsem už dlouho neviděl. Nejprve však musíte nějaké písničky mít a Spotify to bohužel nebere. Dle hudby se vám pak vygeneruje trať plná překážek a především stylových efektů. Navíc si vyberete auto i prostředí dle vlastního uvážení. Po prvním spuštění mi hra nabídla postavit trať podle melodie vyzvánění. No jinou hudbu jsem prostě v telefonu neměl.